Tak dobrý večer. Kdybychom se dneska měli ponořit do nějakých sfér starověkého Egypta. Přiznám se, že když jsem vlastně si uvědomil, že dneska začíná mistrovství světa v hokeji, tak jsem okamžitě začal googlit starověký Egypt a sport. Protože to téma mě dost zaujalo. Říkal jsem si, jestli pak tam taky měli nějaký sport. A moc ne. Jediný, co jsem našel, byly nějaký tance s gymnastickými prvky. No, Egypťané tančili, posvátné tance. A pak tam teda bylo, že některé tanečnice byly už na úrovni profesionálek, ale týkalo se to teda té gymnastiky. U nás máme, jak hrajeme na lávce, tak naproti přes ulici je noční gymnastika. Teď nevím přesně, jaký jsou tam souvislosti, jestli to je totéž, nebo jestli jsou tam nějaké analogie, ale v každém případě se teda jsem dospěl k zjištění, že takové nějaké sporty typu, že se sejde 20 hráčů na jedné straně a 20 na druhé a potom takhle po sobě hází nějakou věcí, tak to tam nemají. Teda aspoň není to doloženo. Ale teď jsem si ještě vzpomněl, že u Škvoreckýho jsem se dočetl v povídce, která se jmenuje Ježtaří Egypťané. Nevím, jestli ji znáte. Je to, mám dojem, že z hořkýho světa je povídka, ve které Škvorecký píše, že Ježtaří Egypťané nejenom, že vyráběli rukavice, ale hráli kulečník. Ano, teď si to uvědomuji. A kulečník pro ně byl obrazem vesmíru, hvězd a pohybů hvězd. Jo, to znamená, že to mělo určitý druh rituální mystických rozměrů. Jinak by je ten kulečník asi tolik nezajímal. Nevím, jestli dneska kulečníkáři to taky takhle vnímají, že to má tu souvislost, ale staří Egypťané to takhle ještě vnímali. A já jsem si teda říkal, jakým způsobem to dneska uchopit. A napadlo mě, protože vlastně ta výzva k tomuhle tématu pro mě byla trochu překvapivá. Já jsem už jednu přednášku na YouTube poslal tohohle toho typu, ale když jsme potom o tom mluvili, tak samozřejmě je pravda, že jako stejně jedna přednáška je jenom, já jsem se tam snažil honit asi 40 zajíců po jediném poli a myslím, že všichni mi nakonec utekli. Takže bych se dneska soustředil na jedinýho a to je vztah mezi Usirem a Rém. Ale nejprve stejně musíme si ten Egypt aspoň trochu přiblížit, abychom aspoň malinko rozuměli tomu, v jaké souvislosti teda o tom budeme mluvit. První, co si myslím, že je dobrý zdůraznit, je, a říkám to hlavně z toho důvodu, ono by se v podstatě zdálo, že proč se jako zabývat nějakou civilizací, která už je mrtvá z určitého pohledu vlastně, když teda se říká, že všichni se bojí času, ale čas se bojí pyramid. Jo? Takže taky je to otázka, do jaký míry ta civilizace je skutečně mrtvá. Říkají lidi, že tam furt jezdí a koukají na ty pyramidy. Ale z určitého pohledu ta civilizace je velmi jaksi pradávná, starověká, ale mně se zdá, a proto, že jako psychoterapeut se zabývám sny moderních současných lidí, tak je zvláštní pozorovat, že ve snech moderních lidí se vyskytuje alchymie, která má vlastně svůj základ někde v Babylonu a v Egyptě, tam aspoň byla poprvé vlastně pozorovatelná. A samozřejmě, že se objevují i určité obrazy egyptské ve snech moderních lidí, kteří se Egyptem vlastně nezabývají vědomě. A přesto v jejich snech se ty obrazy objevují a nějakým způsobem je fascinují. Mě psala dokonce na základě ty minulý přednášky jedna dáma, že konečně zašla chápat, proč se jí zdá o chrámech, které nemají střechu. Protože takové chrámy v životě neviděla, ale ve starém Egyptě za časů Achnatonových takové chrámy byly, aby slunce do nich mohlo vstupovat přímo. A to, když se vlastně objeví v tom snu, tak už člověk o tom může uvažovat, proč asi se to zdá právě jemu a čím se ho to asi týká.
Takže v tomhle smyslu bych si troufnul říct, že byť ta civilizace a kultura je zasutá časem, že vlastně její poselství je pořád nějak živý. A když jsem uvažoval, v čem spočívá jaksi dominantně toto poselství, tak mě napadlo, že je to určitá ani ne obhajoba, ale spíše povznesení introvertního stanoviska. Protože introvert je vždycky trochu trnem oku té realitě, poněvadž se do ní jako nehodí. Jo, je, introvertu je míň. Už Jung říká, že introvert je výzvou k toleranci, ale to neznamená, že by ten introvert měl mít větší toleranci, on ji většinou docela má, pokud nepřijme filozofii nebo psychologii toho utiskovaného a utlačovaného. Ale že spíš toho introverta jako by občas mohl někdo jako tolerovat. Možná by někde stačil manžel nebo manželka. Jo. Možná už někde v té rodině by to mohla být sama maminka, jo, která nenaskakují pupínky z toho, že prostě její dítě má taky svůj názor. Takže ten introvertní, to introvertní stanovisko, ten Egypt vlastně manifestuje a svým způsobem je to jeho jaksi posvěcení. Vedle toho, to bych asi chtěl říct jenom jako na úvod velmi stručně, protože je to asi obecně známý, existovaly ty kultury dvě, byly v, neříkám, že byly v nějakém ostrém sporu, spíš si myslím, že každá šla úplně jinam. Byl tady ten Babylon, že jo, Sumer, zvláštní typ kultury. Spíše bychom ji vnímali, když tenkrát vlastně, myslím, že ten svět celkově byl daleko introvertnější, než je to dneska, ale přesto Babylon byl spíše extrovertní civilizací a kulturou, a to spíš z toho důvodu, že byl na otevřených pláních, všude bylo hodně jako snadný přístup a nebylo těžký vzít do ruky klacek a jít za sousedem, prostě s ním řešit nějakou věc. Ne nějakým jako rozhovorem a meditací, ale silou. A proto ten Babylon je i obrazem tohoto zmatení, tohoto zmatku, této zvláštní pomílenosti, která nezmizela ani z dnešního světa, protože pořád se rozhoduje na základě mínění většiny a menšina se skřípěním zubů to trpí. A já bych stejně bych se, já bych se prostě přimlouval, aby aspoň v tom parlamentu na těch dveřích bylo napsané, že když je ve společnosti alespoň jeden inteligentní člověk, takže nemůže dojít k hlasování. Bylo by hezký, kdyby to tam bylo napsaný prostě jako vzkaz introvertů těmhle těm lidem, co si myslí, že něco vyřeší hlasování. Takže vedle tohoto Babylonu, vedle určitýho zmatení a prapodivných jaksi složitostí tohoto extrovertního typu relativně v té době, existuje kultura, která je spíše do sebe uzavřená zpočátku a vydrželo jim to dokonce pár tisíc let, ani nebyla nějak expanzivní, spíše byla soustředěná do meditací a k určitýmu skutečně jako posvátnému úkonu produchovnění, jaksi usebrání a pro ponoření se vlastně do nějaký hluby. To je pro Egypt charakteristický od samého začátku, i když jsou lidi, kteří říkají, a samozřejmě není to nějak jako doložitelný, že už sloučením horní a dolní říše už jsme vlastně v poklesu, už jsme v úpadku. Že do té doby, dokud existovala horní a dolní říše, tak vlastně to bylo ještě mnohem zajímavější. Bohužel od této doby nám chybí jakýkoliv informace. A možná, když už jsem se tady pustil do těchto spekulací, tak bych chtěl ještě připomenout jednu, která je mimořádně zajímavá a taky samozřejmě neprokazatelná, o souvislosti těchto kultur, které stavěly megalitické hroby s kulturou Atlantidy. Naposledy jsem o tom rozprávil s Vladimírem Kafkou, který vůbec o tom jako neuvažoval, jako hypoteticky, pro něj to tak bylo jako jasně daný, on nepotřebuje ty důkazy
jako každý člověk, který trochu přemýšlí, tak co by dělal s důkazama, ty jsou pro kriminalisty a pro akademii věd. Normální běžný člověk se spokojí s tím, co říkal Jung. Pokud někomu nestačí pozorování přírody, aby pochopil, že tento svět je zázrakem, potom potřebuje ty důkazy těch zázraků. A zázrak má jako jednou třeba dvakrát za život, takže myslící a vnímající člověk má zázrak od rána až do večera a potom ještě i v noci. Že to chápe, že to je zázrak. A tak ten Vláďa Kafka vlastně mluvil o tom, že je velmi zajímavý a samozřejmě jsou taky spekulativní knihy, které o tom píšou, že vlastně zánikem Atlantidy tento typ myšlení, tento typ kultury se jakoby rozptýlil po celé planetě a proto je možný pozorovat vlastně relativně v určitým krátkým čase vznik megalitických nebo hrobek kamenných, ať už jsou to pyramidy tady v Egyptě nebo prostě v Evropě nebo případně ještě v Peru a jinde po celém světě, jakoby neříkám, že současně, ale téměř současně, jo? Což je samozřejmě záhadou, protože ty lidi neměli jako internet. Jo? To nebylo možné jako to vyfotit a poslat takhle jako do Peru, vidíte se, tady se nám povedla pyramida. A oni by řekli, to zkusíme taky. Takhle to asi nebylo, to znamená, že ten přenos této informace musel mít trochu jiný pramen. Takže to jsem chtěl jen říct, že to je taky zajímavý vlastně na té, pokud bychom se na to podívali z tohoto úhlu pohledu, tak to ještě víc směřuje k té obhajobě té introvertní kultury, kterou jistě byla i Atlantida, která tímto způsobem vlastně zanikla podobně, jako vlastně zaniká leckterý pokus tohoto typu. Jo, to tý introverze. Ona ani ta matka nakonec to tomu synovi netoleruje, tu jeho introverzi. A ani manželka, pokud bude extrovertní, tak to taky nebude tolerovat. A naopak to taky tak nebude. Protože každý se vždycky domnívá, že jeho pravda je lepší než pravda těch druhých. Takže Egypt spojením horního a dolního Egypta vzniká někdy kolem roku 3000 před Kristem, plus minus, každý to zase datuje jinak. Četl jsem i studie, které datují to až minus třeba 25 tisíc let, ale tím teďka nemá opravdu smysl se asi zabývat. Podstatnější je to, že celý ten kult zpočátku je vlastně jakýmsi zvláštním obrazem existence božstva na této planetě. První král, nebo takhle, oni to berou tak, že ten stvořitelský akt je vlastně zavedení řádu místo chaosu a že to udělal Bůh. Oni to zároveň chápou jako spojení horního a dolního Egypta, to znamená, že ten první mytický panovník jménem Meni byl zároveň tím bohem, který to vytvořil a v podstatě by se dalo říct, že kult, který on zavedl během toho svého života, už se potom 1500 let beze změny opakoval. Tohle mě připadá velmi zajímavý a pro nás asi nepochopitelný, protože si můžeme říct, jak mohli 1500 let prostě dělat furt dokola to samý, jo, svým způsobem takhle to dělají ty lidi, co mají takový ty nutkavý ty obsese, že jo, vlastně svým způsobem mezi introverzí a obsesí není velký rozdíl, stejně jako mezi genialitou a šílenstvím. Tam někde si můžeme říct, jestli Egypťani byli teda obsedanti, anebo jestli teda jim fakt o něco šlo. Samozřejmě stopy, které tady zanechávají, jsou tak impozantní, že se zdá, že čistá obsese by tohle asi nezvládla. Takže bychom mohli připustit, že skutečně je to kultura, která, a chtěl jsem ještě připomenout, že takových kultur tady bylo víc a možná stojí za to říct něco, co jako, nevím, jestli každý vždycky o tom jako uvažuje v této souvislosti, ale ty kultury, které z hlediska archeologie jsou stovky a tisíce let vlastně nehybné, působí až zakonzervovaně, jsou kultury, kde se lidé skutečně věnují duchovnímu životu. Protože každý, kdo se věnuje skutečně duchovnímu životu, tak ví, že mu stačí toho jako docela málo pro uchování té existence tady. To není komplikovaný. Trochu jídla, nějaký šaty a nějaká střecha nad hlavou. A to je všechno. Kultury nebo civilizace, které naopak
jak si jsou velmi dynamický v tom smyslu technickým a technologickým, se oproti tomu jeví jako kultury, nebo spíš civilizace, které zabraňují člověku v jeho vnitřním rozvoji, protože ho pořád rozptylují. To je, myslím, krásný příklad jako našeho světa. Že? Já si skoro myslím, že ta magořina, ve který žijem, buď lidi prostě zlikviduje, anebo z nich udělá ty Egypťany. Zase zpátky. Do sebe pohroužený, vnitřně velmi propojený s nějakou realitou, kde vlastně reklamu už ani nebudete vnímat, anebo ji budete vnímat jako ty schizofrenici, kteří to mají tak, že pro ně to je vlastně hlas Boha. Mě vyprávila jedna paní, že její milenec jí dával zprávy prostřednictvím billboardů, kam spolu pojedou na dovolenou. Problém byl teda ten, že když potom ona na tu dovolenou odjela, tak on tam nebyl, no. Ale to už je jiná otázka. Takže Egypťané vlastně tvořili ten svůj svět velmi zajímavě. Už když už jsem tady mluvil o té geografii, tak by bylo dobré připomenout, že celý Egypt v té době byla v podstatě delta Nilu a potom vlastně ne velký území bezprostředně připojený k řece, k Nilu, který byl úrodný, kde mohla vlastně existovat nějaká zemědělská kultura, která tam taky vlastně začala vznikat a která dávala určitý druh řádu celému tomu světu. Co je z tohohle pohledu velmi zajímavý a co bych asi chtěl zdůraznit, abychom se teda drželi toho tématu, že před vznikem zemědělských kultur nebyl vůbec znám typ boha, který by byl zavražděn a jakýmsi zvláštním způsobem prošel smrtí a zmnohonásobil svoji potenci tím, že se znovu vynořil na svět. Jak píše Eliade, osud těchto bohů, kteří se opravdu objevují v zemědělských kulturách, nápadně připomíná osud zrní. Nemyslím tu kapelu, ale zrna jako takovýho, jo, který je jakoby zavražděný, pohřbený, zemře a zmnoženým způsobem se vrátí zpět, jo, v podobě vlastně úrody, bohatý. To je poprvé a myslím si, že to je zajímavý i z pohledu křesťanství, který se rádo vlastně staví do výlučné pozice svým bohem, který byl zavražděný a vstal vlastně z mrtvých, ale tyhle ty obrazy se objevují už u prvních zemědělských kultur. Jo? Stejně tak ten Usir, když se ho trochu přiblížíme, tak uvidíme, že tam ty analogie jsou. To znamená, že tyto příběhy nejsou starý 2000 let, jsou starý mnoho tisíc let. Jo? Objevují se skutečně s příchodem zemědělců. Tenhle ten těch bohů tam bylo samozřejmě mnoho a já bych chtěl připomenout, nebo tady v této naší souvislosti jenom několik. Existovala bohyně, který říkali Tefnut, o té jsem nezjistil vůbec nic. Předpokládám, že bude podobná něčemu jako Uran, jo? Něčemu nekonečnému. A pak tam byl Šof, jako bůh vzduchu, který svým způsobem udělal velmi zajímavou věc, rozdělil nebe a zemi. Tyhle jako vzduch, jo, od sebe oddělil nebe a zemi, který do té doby byly jako dokonale jakoby propojený, to znamená, že tam nebyla žádná možnost pro existenci. Vždycky tyhle ty prvotní božstva ve všech těch kulturách a ve všech mýtech v podstatě jsou zvláštním způsobem proti životu jako takovýmu a svým způsobem by ho i jako nejradši zlikvidovali. Tak je to i v tom Sumeru. Neboť život připadá těmto prvotním božstvům jako nepříjemný, rušivý. A Eliade někdy říká, že tato prvotní božstva připomínají hmotu s její touhou po spánku. Jo? Na kterou upozorňovali alchymisti, že vlastně hmota jakoby vězní toho ducha a brání mu, aby se probudil, aby procitl. Takže tyhle ty prvotní božstva se tam objevují s tím, že ten Šof, jako bůh vzduchu, oddělí zemi a nebe a tím vlastně vzniká už to drama. Tím vzniká nějaký drama,
který je, to už je ta druhá generace bohů, a třetí generace, to už se tady budeme zabývat, protože ty vlastně tvoří ten zvláštní příběh. Tam je bohyně Eset, Sutech, Usir a nějaká Neptech, o který jsem se tady dozvěděl, že sestra, oni jsou to všechno sourozenci, takže tam těžko jako někdo s někým by nebyl sourozenec. Ale je zajímavá v tom, že je manželka toho Sutecha, ale není ještě úplně loajální, jak se pak ukáže. Zajímavý je, že Usir, jakožto mytický král Egypta, získává právě ty nejzajímavější državy, tu zeleň, tam, kde se jako dobře pěstuje a kde je ta dobrá úroda, zatímco Sutech, jeho bratr, na něj zůstal písek. Tam se špatně seje a sklízí. A byl takovej jako z toho roztrpčený. A tak udělal takovou zajímavou věc, pozval k sobě na nějakou hostinu všechny bohy a potom vyhlásil zajímavou soutěž, takovou, který se objevují v těch mýtech, kdo se jako nejlíp vejde do rakve, kterou tam připravil. Bohové si jako tu soutěž rádi užili, takže si tam lehali si do té rakve. Nikomu z nich moc se jako nehodila, ale když si do ní lehnul Usir, padla mu jak ulitá. Sutech k němu přiběh, rozčtvrtil ho, rozsekal na mnoho kousků a rozházel je po celém Egyptě. Mimo jiný, to je jeden z důvodů, proč v Egyptě je mnoho chrámů, kde mají Usirův hrob. No, tím se to jako vysvětluje, podobně jako s tím Ježíšem. Tím se zdálo, že je drama dokončeno, avšak Eset, žena, manželka, Usira to nenechala jen tak bejt. Ona, jakožto velká kouzelnice, pozbírala to tělo a nechala se tím tělem oplodnit. Tady jsou zajímavé detaily, které v různých verzích jsou různý. A jeden z nich mě fascinuje nejvíc, protože ona nenašla pohlavní út, který spolkla ryba. A přesto se nechala tím Usirem oplodnit. Takže to byla opravdu velká kouzelnice. V každém případě se stalo to, že se narodil, teda Usir chudák zůstal někde v podsvětí, mrtvej má takový jako bez života, bez šťávy. Narodil se mu syn Hor a Hor se pustil do boje s tím Sutechem. Nápadně to připomíná potom podobným, že samozřejmě, když potom zkoumáme třeba mytologii řeckou, tak zjišťujeme, že tam jsou velký a silný analogie. Jo, že jeden ze zdrojů řecké kultury skutečně byl Egypt, a to velmi hluboký a silný. Mnoho analogií tam najdeme, tady i Zeus vlastně, který vede boj. Tak velmi podobný boj vede i Hor. Nejdřív při prvním střetu mu to moc nevíde, přijde o oko, ale potom se nějak zmobilizuje, oko získá zpět, Sutecha přemůže a sestoupí do podsvětí, do podzemí, nebo tam, kde žijou mrtví. A tam leží Usir a on ho oživí. Dá mu to oko, mluví na něj, ať se probere, ať se vrátí zpět k životu. A tím, že on se probere, se stává vlastně iniciovaným tím, kdo poznal tajemství smrti a vzkříšení. A proto může být vládcem světa mrtvých a proto Hor je tím novým faraonem. Když se nad tím zamyslíme, tak ono to má velký smysl v tom, že pro Egypťany nebylo jednoduchý, nevím, jak na tom oni byli intelektuálně, myslím si, že možná bychom byli překvapeni, kdybychom s nimi vedli nějaký disputace, ale určitě museli řešit technický problém toho typu, že tady vládne nějaký faraon. Faraon je rovná se Bůh a tento Bůh je nesmrtelný. To všechno jako sedí. Až na to, že právě tento konkrétní Bůh po nějaký době se opotřebuje a ukáže se, že zemřel. To ty lidi poznají. Okolo. Brežněva prý drželi ještě jako poměrně dlouho. Říká se, že nejdřív Američané do něj přestali dodávat náhradní součástky.
Pak se to ještě chvilku tajilo, ale pak už se to utajit nedalo. Prostě bylo jasný, že ten chlap je mrtvej. Podobný to bylo i v tom Egyptě, nedalo se s tím nic dělat. Takže král zemřel a teď bylo nutno vlastně nějakým způsobem skloubit tu realitu, řekněme fyzikální 3D, s tou duchovní, která říkala, že ten král je nesmrtelný a že vlastně žije dál. A proto tento mýtus, velmi zajímavý mýtus, který směřuje spíše k té smrti, ukazuje na vnitřní skrytou identitu faraona a jeho syna. To znamená, že když on nastupuje po něm, tak je to opravdu jakoby ten týž faraon, ten týž bůh, ačkoliv vypadá trochu jinak. To nejdřív, jak říkám, chvilku to trvá, než si ty lidi na to zvyknou. A proto je velmi zvláštní vztah mezi Horem a Usirem. A zajímavý ještě je, já jsem vždycky o tom uvažoval, co vlastně ten Sutech může reprezentovat, jakoby, kdybychom hledali ten skutečný význam. A napadlo mě, že to je to tělo, že to je ta fyzická schránka. Že to je ta zrada. Jo, to je ta zrada vlastně. Že žije, ten nesmrtelný žije v tom těle a on je nesmrtelný samozřejmě, no ale to tělo prostě umře. Jo, to tělo je ten zrádce, který ho zabije. Jo, pokud bychom se na to podívali mytologicky, tak tohle to vlastně potom by dávalo docela dobrý smysl a vysvětlovalo by to posloupnosti faraonských dynastií a vysvětlovalo by to i to, proč vládne Bůh, který je nesmrtelný, ačkoliv umře stejně jako my. Vedle toho existovala, a to je, řekněme si, že tohle je ta temnější část té egyptské mytologie, ta, která se zabývá smrtí. A možná, že jsem tady vlastně nezdůraznil, ale myslím, že je to obecně známo, že Egypťané, řeklo by se, už tehdy všichni lidi, všechny ty kultury směřovaly hodně ke smrti a smrt pro ně byla velmi významná. Ale Egypťané mezi nimi tvořili primát. Pro ně v podstatě jako jejich život jako takovej byl dost nezajímavý a celý směřoval ke smrti, ke způsobu smrti, ke způsobu pohřbení a ke způsobu posmrtního života, přechodu do života po smrti. Mýty usirovského typu se týkají tady toho. Ale zároveň byli Egypťané lidmi, kteří na rozdíl od nás a na rozdíl od mnoha jiných kultur, myslím, že v tom jsou nejbližší vlastně Indiáni, velmi silně směřovali svoji pozornost ke slunci jako takovému. Je to celkem logický na poušti, jako slunce je poměrně dominantní, asi věm. A vnímali slunce jakožto boha, který na tom nebi se pohybuje a tvoří ten život. Pro ně to byl ten Re. Jo, Re. Zajímavý na tom bylo, že faraon je Re jako takovej. Je například Eliane říká, že příchod faraona na Velkou radu byl popisován stejnými slovy jako východ slunce na nebe. Jo, bylo to totéž vlastně. Pro ně ten faraon skutečně byl slunce, který se stoupilo na zem. Bylo to, oni mezi tím neviděli vlastně žádný rozdíl, tak jako ho vnímáme asi my. A tento aspekt faraona směřoval naopak k životu, ke slunci, k plodnosti, k nějakému typu pohybu. To znamená, že byl v přímém rozporu s tím, co směřuje ke smrti, jo, k zániku, k temnotě a k posmrtní existenci. Je velmi zajímavý, že tady tenhle ten zvláštní rozpor byl v Egyptě po ty tisíce let nějakým způsobem ve vývoji a ta první část egyptské kultury, ta, která, z které se říká Stará říše a která je vlastně jaksi spojená s dominantním kultem faraona, byl Re a faraon totéž a Usir byl velmi v pozadí. V podstatě byl takovej jako nezajímavý, potlačovaný, podivný a temný. Jenže Egypt, ačkoliv jsem se tady snažil říct, že vlastně v Egyptě se hodně věnou tomu, čemu říkají Ma'at, myslím, že my proto nemáme analogii. V našem světě proto není vlastně jaksi adekvátní pojem, který by to vystihoval, protože
když použijem slovo právo, tak si myslím, že budeme v rozpacích, ve velkých rozpacích. Když použijeme slovo pravda, tak budeme taky v rozpacích, protože co je jako pravda? Já s oblibou tyhle řeči vždycky vedu s lidma, který to dobře vědí, co je pravda. A poměrně rychle zjistíme, že to zase tak dobře jako nevědí, jo? Že sice si něco přečetli někde, nebo mají nějakou představu, ale vlastně, nebo řád. Mají Slováci to mají jednodušší, jo? Mají ten riad. Je to aspoň hmatatelný. Ale co je řád? Jo? Co je vlastně? Mám velké podezření, že na rozdíl od Egypťanů, kteří žili ve světě, který právě měl určitou stabilitu a kde se po tisíce let vlastně skutečně jaksi neděli žádný nesmyslný dramata, tak my žijeme spíše ve světě, který nápadně připomíná chaos. Mimochodem, když jsem řekl, že oni chápali vznik světa jako zahnání chaosu, tak to je právě ten re, který vystupuje jaksi výš a výš a rozptyluje chaos jako mlhu. To jakoby ji rozptyluje vlastně a tím se tam nastoluje ten řád. No, takže, a pro ně slovo ma'at znamenalo něco jako pravda, řád, právo, spravedlnost, náležitost. Jo, Řekové tomu říkali arete, jakoby to byla nějaký typ vznešenosti, něčeho, co znamená řád tohoto světa a s čím je třeba se uvádět do souladu. Protože tím skutečně žili a bylo to pro ně významný, tak jejich svět, jak říkám, držel pohromadě. Ale potíž nastala v tom, že faraon, který byl zároveň vnímán jako Bůh, a my už dneska psychologicky víme, že je to vždycky komplikovaný, když nějaký člověk je zároveň Bohem. Zvlášť, když má žít tady. Jako na nebi to je v pohodě. Tam vám nevadí to tělo. Ale tady na zemi to je vždycky komplikace. A tak se vlastně u faraonů, jako u prvních, z dnešního pohledu pro psychopatologii je to nesmírně zajímavý, začaly rozvíjet nejrůznější výstřelky. Protože si mohli dovolit vlastně cokoliv. A neměli tam jako kritický oko nebo dotaz, který by řekl, hele, faraone, jako myslíš, že fakt jako ta sestra je fakt jako lepší než tamhle nějaká jiná. Takže se tam pěstovaly incesty a všechny tyhle ty věci. A samozřejmě to, o čem si může Evropan nechat snít, tak to ten faraon mohl v klidu jako realizovat. Takže nastávaly potíže. Potíže nastávaly vlastně v tom smyslu, že ten řád, vzhledem k tomu, že nebyl vlastně garantován tím faraonem, tak se začal zvláštním způsobem rozpadat, až došlo teda k něčemu, co bylo v podstatě chápáno jako občanská válka. Bylo to někdy kolem roku 2200 a ta občanská válka rozdělila zemi. Najednou tam víc rodin bojovalo o dominanci a v podstatě v jednu chvíli byla země znovu roztržená na dva kusy, ale bylo to sever a jih a bojovali proti sobě velmi ostře. Vlastně tím se všechno, co do té doby budovali velmi precizně a velmi jaksi spolehlivě, prostě rozpadlo. Občanská válka je nejhorší válka, která může existovat. V té době tím vlastně končí to, čemu se říká stará říše, výslovná dominance faraona a jeho nedotknutelnost. Jo, ve chvíli, kdy začala ta občanská válka, a zkuste si představit, že trvala 150 let, to je několik generací, jo, to je poměrně dlouhá doba, 150 let, jako není krátká chvíle. Tak samozřejmě nastalo něco, co je psychologicky taky velmi zajímavý a co by se dalo označit jako reflexe nebo kritický úhel pohledu nebo dokonce sebereflexe. Existují texty, které říkají, kdy král poučuje svého syna, ať nedělá to, co dělá on. Jo? On mu říká, nechovej se tak, jako jsem se choval já. Řád, který do té doby fungoval a byl reprezentovaný hrobkama, hrobka byla vlastně věčný příbytek toho mrtvého, tak najednou vlastně, jak to bývá, že jo, když to povolí, no tak prostě se rozebíraly hrobky,
Lidi si z toho stavili svoje vlastní hroby. Někde je tam napsáno, král je chudinou vyvlečen, ten, který věčný sokol, který prostě spočíval ve svém domě, je vyvlečen, mrtvoly se válí v řece. Jo? Všechno se rozpadalo. A dokonce je velmi zajímavé to ponaučení proroka Ipuvera, který mluví s faraonem, podává mu zprávu o tom, jak to je. Jenže čím díl jako mluví, tím víc si uvědomuje, že ten faraon není mimo tu hru a nakonec skončí tím, že mu říká, ale za to můžeš ty, protože ty reprezentuješ ten řád. A jestliže ty dáváš špatný rozkazy, potom země je rozvrácená. Je mimořádně zajímavý, a říkám to spíš proto, jo, že se mi to zdá zajímavý psychologicky, že po těchto 150 letech opravdový krize a rozpadu se vlády ujímá, mám dojem, že to byla 12. dynastie, která vládne potom velmi, velmi dlouho, zhruba 300 let, a přináší neuvěřitelnou renesanci. Mně se zdá, že to je vlastně podobný tomu vývoji jednotlivce a introvert má k sebereflexi zcela jistě blíž než extrovert. Takže se zdá, že na základě téhle krize byla probuzená sebereflexe a reflexe, která následně přinesla renesanci a změnu. Ta změna spočívala mimo jiný v tom, že věčný život a nesmrtelnost už nebyla výhradou jenom výsadou jenom faraona, ale najednou vyšší šlechta si nárokuje totéž. Eliade říká, že to je vlastně ten proces demokratizace tohoto kultu, který na začátku Egypta byl výlučný, patřil jenom faraonovi, to bylo v té staré říši, najednou toto je střední říše a v ní už si to nárokuje mnoho jiných lidí. Vůbec ne jenom faraon. Jo, proto se vlastně ty ponaučení, které se týkají smrti, označují ve staré říši jako texty pyramid, výhradně pro faraona, ale tady v té říši už jsou to texty rakví, mnoha a mnoha lidí, kteří chtěli taky ten stejný osud, jako měl předtím faraon. A v té nové říši, o které se taky zmíníme, to byly texty nebo knihy mrtvých, egyptské knihy mrtvých, které už jsou vlastně jako naprosto demokratické, v tomto smyslu patří všem. Jo, existují, já znám pár případů lidí, kteří si z egyptských knih mrtvých nechali přečítat, když umírali, protože to pro ně prostě znamenalo nějaké lepší smíření s celou tou situací a otevření nějaké cesty. Takže tahle ta střední říše byla mimořádně zajímavá tím, že se vývoj stabilizoval, ten kult se demokratizoval a dochází k jakémusi zvláštnímu vyvažování mezi tím rém, který, jak říkám, směřuje k tomu životu, a mezi usirem, který naopak směřuje k té smrti. A zvláštním způsobem, a to je vlastně to, ještě se k tomu dostaneme, zvláštním způsobem už se i usir objevuje jako poměrně významný bůh a stejně tak ré. A ještě nejsou jako propojeni. Jo? Ještě jsou jakoby zvláštním způsobem oddělení. Jakoby to byli jiný lidi. Přitom samozřejmě, když o tom člověk přemýšlí, tak musí říct, to ale není možný. Že jo? Když ten, kdo je tady jako ré, se má stát tím usirem a má mezi nima být vlastně skrytá identita. Jo? V tom je to velmi specifický. Střední říše končí, Eliade říká, že to je jako období, kdy se o Egyptě dá opravdu mluvit jako o nějaký říši, skutečně velmi zajímavý a silný. Ještě pořád ale byli dost xenofobní. To znamená, že za lidi byli považovaní jenom Egypťani. Cizinci mohli být ve zvláštních případech i obětováni a rozhodně nemohli zastávat žádný funkce. A nebyl jim přišen statut jako lidský bytosti. Jo? Byly to takový jako divný prostě typy, ne, rozhodně ne rovnoprávní. Tenhle vývoj vedl k tomu, že na konci 12. dynastie, která
zanikla po těch 300 letech. Najednou tu bylo daleko víc těch, kteří požadovali podíl na vládě, a to vyvolalo vnitřní neklid a vnitřní rozpory, kterých už teda konečně využili sousedi. No, poněvadž když se dva hádají, tak ten třetí vždycky z toho má celkem jako něco dobrýho, že jo? A v tuto chvíli do země vpadly takzvaní Hyksosové. Eliade o nich říká, že to byly jednak Semité a jednak Churité. To jsou vlastně Arabové, no? Je to jedna ze severních arabských říší v té době. Eliade říká, že i kdyby byl Egypt v tu dobu jednotný, že stejně by asi nebyl schopný odolávat lepším zbraním, který měli ty Hyksosové. Hyksosové vlastně není žádný jako etnický, to není žádná etnická příslušnost, je to egyptský výraz pro cizince, pro vládce cizích zemí, přesně řečeno. Jo. Že tyhle ty Hyksosové tam vtrhli, měli daleko lepší zbraně, daleko efektivnější způsob boje, využívali lepší technologie a v podstatě se stalo něco, s čím ty Egypťani vůbec nemohli počítat. Prostě normálně převálcovali a podmanili si je. To bylo zvláštním způsobem, jako já si myslím, že tyhle ty události se na téhle planetě dějou poměrně pravidelně. Myslím si, že poslední událost tohoto typu byla anexe Tibetu. Jo, dokonce Dalaj Lama sám mluvil o tom, že už jako zvažoval větší otevření se tomu vnějšímu světu, ale než vůbec k tomu jako došlo, tak to otevření přišlo násilně. Že? I v tomhle případě to bylo asi dost podobně. Zajímavé bylo, že tyhle ty Hyksosové, kteří vůbec neměli sebemenší pochopení pro mentalitu Egypťanů, si je v podstatě jenom podrobili, sbírali nějaký peníze a takovéhle věci a dopustili se jedné neúplně asi rozumné chyby, že v Thébách tolerovali posloupnost faraonů dědičnou, výměnou teda za nějaký ten tribut, takže po nějaký době z Théb byla organizovaná revoluce, která ty Hyksosy vytlačila, vyhnala je ven. No a co mě se na tom zdá zajímavý, je, že v tuto chvíli se sice xenofobie Egypťanů výrazně zvýšila, protože viděli, že cizinci jsou opravdu nebezpeční, ale mělo to dva úplně jako paradoxní dopady. Jo. První byl ten, že na nejvyšších úřednických postech už se v pohodě objevovali cizinci, už tam prostě byli, takže najednou jako řekněme, ten čistě egyptský způsob existence byl narušen a v tomto smyslu jaksi rozptýlen množstvím cizinců. To byla první fáze, ta, která jako šla dovnitř, a druhá fáze, která šla potom ven, byla ještě vtipnější v tom, že samozřejmě nejprve se chtěli pomstít, tak vtrhli do té Arábie, že jo, a tam prostě jako potírali povstání, tomu aspoň říkali. Ale ve skutečnosti chtěli posunout ty hranice co nejdál, aby se ubránili proti dalšímu případnému takovému nebezpečí. A to potom vlastně už vzniká to imperiální, jo, imperium roztahující se a v podstatě samo nakonec likvidovaný svým vlastním strachem. Jo. Takže po téhle stránce by se zdálo, jo, a samozřejmě byla to doba, kdy Egypt dosáhnul jako největší rozlohy a byl nejmocnější a tak dále a tak dále. A ono jako často v těchto případech, jako třeba v Rusku, že zasáhnul Gorbačov, tak v Egyptě zasáhnul faraon, který byl nesmírně zajímavý a který se původně jmenoval Amenhotep IV. A možná by stálo za to říct, jenom abychom to pochopili aspoň trochu, že tím, jak se Egypt vlastně rozpínal, tak on je to vždycky ten stejný problém, který řešil i Alexandr Veliký. Ta říše se rozpíná, ale zabírá území, kde lidi uvažují jinak. Mají jinou kulturu, jiný priority, jiný hodnoty a celkově mají i jiný bohy. Takže ono je to těžký. Jako patříte pod Egypt, ale věřte si, čemu chcete.
Jo. Proto i ten Egypt musí svým způsobem i tu svoji dominantní filozofii nějakým způsobem transformovat tak, aby byla srozumitelná a přijatelná i pro ty, kteří anektovali. A tak se vlastně objevuje Bůh, který byl do té doby takový neúplně jako dominantní, jmenuje se Amon, a je srozumitelný pro všechny. Říká se, že to je Bůh, který je skrytý za slunečním kotoučem. To není složitý asi vysvětlit, možná je horší to pochopit. Ale je možno tak nějak s tím jako operovat. Amonovi kněží a vůbec celá ta síla tady týhletý Amonovi církve, řekl jsem něco špatně asi. Celá ta síla Amonovy církve byla vlastně rozptýlená po celý říši a v tu chvíli nastal typický problém tohoto typu, že tady jsou Amonovy kněží, kteří nemají žádnou dominanci, ale mají nejvíc peněz a nejvíc chrámů. A jejich bůh je vlastně jako nejvíc rozšířený. A vedle toho je tady nějaký faraon, který je oficiálně bohem té říše, no ale perou se. Jo? Podobně jako císař a papež, tak tady se pere prostě Amon a faraon. A teď co s tím, že jo? Prakticky vzato. No. A tak se jako podobně, jako, jak říkám, do Ruska se tam poslal pán Bůh Gorbačova, tak tady poslal toho Achnatona, který se původně jmenoval Amenhotep IV., ten, který slouží Amonovi, jo? To znamená, že se vlastně narodil jako komunista a jako komunista se stal faraonem a potom okamžitě přešel na druhou stranu, protože si to mohl dovolit. A tak se přejmenoval na Achnaton, ten, který patří Atonovi, jo? Ten, který slouží Atonovi. Aton, není to asi tak podstatný, ale na rozdíl od Amona, který je skrytý za slunečním kotoučem, je Aton přímo to slunce jako takový. Ten Achnaton byl velmi zajímavý tím, že na rozdíl od všech faraonů, který známe předtím, o kterých se osobně nedozvídáme vůbec nic, neboť podobně jako socialističtí panovníci, vlastně jsou vykreslováni, nebo všichni takoví panovníci zbožťovaní, jsou vykreslováni v, jak by se to dalo říct, no v nereálných barvách. Dalo by se říct, že jako každý popis jakýhokoliv faraona vlastně stírá osobní rysy a místo nich se tam objevují rysy toho dokonalého panovníka, jo, za kterýma ten člověk vlastně není vůbec k rozpoznání. Ten Achnaton byl zajímavý tím, že okamžitě nastolil to, čemu se říká, řekněme něco jako naturalističtějšího, už to nebylo tak stylizovaný. Myslím, že v komunismu to byl socialistický realismus. Já nevím, jestli víte, jak vznikl socialistický realismus. To prý byl nějaký král, který byl takový malej, hrbatej, ošklivý a chtěl se nechat portrétovat. Přišel první malíř a ten ho portrétoval a maloval ho malýho, hrbatýho a ošklivýho. Král se na to podíval a řekl, tohle nejsem já, to nechte ho popravit. Pak přišel druhý. Ten ho namaloval velkýho, krásnýho, bez hrbu. Král se na to podíval, řekl, tohle nejsem já, popravte ho. No a pak přišel třetí, ten už jako viděl, že tyhle ty dvě cesty nikam nevedou, tak ho namaloval na koni, tam jako nevadí, že je úplně schrbený, měl takovou přilbici, taky byl velký, že jo, už. Dal mu takovou přilbici a dal ho takhle do takového polostínu. A král přišel a řekl, tohle jsem já. A tak vznikl socialistický realismus. No. Ten amarnský realismus, nevím, jestli vznikl taky takhle, protože se zdá, že Achnaton na rozdíl od komunistických panovníků skutečně byl jako třída. Zdá se, že to byl spíše člověk šamanského typu, ale právě protože se nechal vyobrazit docela realisticky, tak víme, že byl asi pokřivený, že spíše fyziologicky nebyl rozhodně jako standardní a taky odkládal tu takzvanou královskou etiketu, která velela, aby ani s lidma ze své rodiny se nemohl bavit normálně. On se bavil normálně relativně s každým, tak jak, to, jak se to dozvídáme z těch pramenů. A nejzajímavější na něm bylo, za A, že teda prostě vyautoval Amonovi kněží, za B, Stcheb, který byl hlavním městem Egypta, se přestěhoval trochu severně,
do města, který se dneska jmenuje El Amarna, a založil jako nový hlavní město. Tam právě byly ty chrámy bez těch střech. A on sám se považoval za přímýho potomka slunce a taky vlastně jeho modlitby a posvátní texty, které po něm zbyly, se bez výjimky obracejí ke slunci jako ke absolutnímu stvořiteli této existence. Jo? Té, ve které žijeme. Pochopitelně, že to by jako nikomu tolik nevadilo, jako to, že přivedl Egypt, který v té době byl na vrcholu i své ekonomické moci. Stačilo mu na to opravdu relativně krátká doba, protože se moc dlouho toho nedožil. Prostě, když umírá Achnaton, tak Egypt je vyčerpán, protože on nebojoval s nepřáteli, jako za mír platil. Tím se vám většinou nepovede jako odradit ty nepřátelé od dalších útoků. Dokonce existuje, já nevím, jestli to víte, ale to je teda fascinující. Řím vedl válku s Latiny, kteří byli jeho bezprostřední sousedi, a ty počkali, až všechny římské legie byly mimo Řím, a potom vyhlásili Římu válku, ty sousedi. Ale proč? Co bylo cílem této války? Chceme se stát římskými občany. To je opravdu fascinující. Jo. Ta historie nabízí některé věci, nad kterýma se vám kroutí palce u všech prostě končetin. Jo. Jako vyhlásejí válku Římu, protože se chtějí stát Římanoma. A využijou pro tu skvělou chvíli, kdy Řím nemůže se vůbec bránit, a tak Řím rovnou kapituluje a přijme Latiny jako svoje občany. Proč? Protože nemusí platit daně. Jo. A je to velmi výhodný být římský občan. Že? V tomhle případě to, že si Achnaton kupoval mír, rozhodně nezabezpečilo to, že se nepřátelé zbalili a šli prostě pařit za vydělaný peníze, anebo je rychle propařili a přišli si pro další. Jo? A takhle to prostě pokračovalo dál a dál, s tím, že pochopitelně to probudilo velkou nelibost, která už tam byla přítomná, a za další, což bylo velmi taky složitý, ty jeho duchovnosti vlastně skoro nikdo nerozuměl. No, členové jeho rodiny asi kdo ví jak, ty nejbližší taky ne. A to, že vlastně on byl jako jeden z prvních, který zakládá něco jako monismus, chtěl jsem říct monogamy, ale také to není, že jo. Že monogamní úplně nebyl. Tak v tomto smyslu vlastně i to bylo tak revoluční a tak to předběhlo svoji dobu, že nenašel nikoho, kdo by s ním nějak moc zvlášť rezonoval. Takže když potom umřel, tak celý ten kult jakoby zmizel téměř beze stopy, všechno se vrátilo zpět. Egypťani navíc, to je potřeba asi taky říct, byli absolutní mistři ve vytěsňování. Myslím, že jako evropský neurotik na ně fakt nemá, protože když se jim něco nelíbilo a zpětně se rozhodli, že tohle jako není v pořádku, tak to vygumovali beze stopy. Jo, smazat jméno někoho z pyramidy znamenalo zabránit mu v tom, aby dal vedl nějakou existenci. Jo. O Hyksosích se nedozvíte nic z egyptských knih a z egyptských pramenů. Jo. To všechno je smazaný, vygumovaný, všechno, co je špatně, se prostě vygumuje. V tom jsou taky velmi zajímavý. Takže a taky je zajímavý, že Amenhotepovi, myslím, že je ten Achnaton, který se samozřejmě původně jmenoval Achnamon, že jo, ten, kdo slouží Amonovi, jako ten, kdo má rád Amona, ale potom z něj byl samozřejmě velmi rychle Tutanchamon a Tutanchaton, jo, takže byl Tutanchaton a pak ho přejmenovali na Tutanchamona. To znamená ten, který vrátil zemi do řádu. Jo, po tom chaotickém období. Ale stejně už se z toho Egypt nikdy nespamatoval a víceméně tam bych řekl, aspoň takhle to chápu psychologicky, že můžeme porozumět tomu, proč nakonec vlastně ty dva kulty, které zpočátku se jevily jako naprosto rozlišný, a to je ten solární a ten usirovský, prodělali něco, čemu teda Eliade, teď už snad to bude trošku srozumitelnější, říká Reova usirizace a Usirova solarizace. Zní to hrozně. Ale doufám, že je to aspoň trochu pochopitelný.
že vlastně ten, ty dějiny Egypta přivedly teda aspoň na nejvyšší úrovni duchovní spekulace k jakémusi zvláštnímu propojení toho, co je výsostným předmětem a projevem života a toho, co je výsostným projevem smrti. A obojí to svým způsobem je propojeno a sloučeno. Jo? Samozřejmě, když potom mluvíme o té jako praktické stránce, tak, jak říká Eliade, možná to chápali čtyři lidi v Egyptě a dneska už se na to díváme s naprostým údivem, pokud vůbec si to dovedeme aspoň trochu představit. A co se mně zdá osobně jako nejzajímavější, tím bych asi to momentálně uzavřel, a nevím, jestli se mi to podaří, jestli se úplně dobře vysvětlit, ale v čem je Egypt v jistém smyslu výstražný i pro nás, je asi to, že tam bylo těch složitelských mýtů mnoho, jo, a nebudem tady vůbec teďka jmenovat. Ale jeden z nejzajímavějších, který byl vytvořen v Memfidě, říká, že ten původní bůh, kterýmu oni říkají Ptah, tvořil svět pomocí srdce a slova. Spojením srdce a slova. Tím byl svět vlastně vyveden z chaosu. Tím, že srdce a slovo byly v souladu. To bylo na počátku. No a na konci, po těch x tisíci letech, se tato filozofie stává filozofií magických zaříkání, kdy vlastně ten, kdo měl vstoupit do světa nesmrtelnosti, už k tomu nepotřeboval ani rodovou kvalitu, ale ani kvalitu duchovní. Už nepotřeboval jaksi být iniciován a jako bytost mít nějakou integritu a sílu, která mu umožní tváří v tvář smrti vlastně nějak jako obstát. Jo? Mimochodem, ty znaky jsou pro všechny kultury stejný a sahají až někam do pravěku. Například paměť. Jo? Mluví se o tom, že když zemřete, tak je vám odebrána paměť. Zapomenete na svoje jméno. Musíte se napít z pramene zapomnění. Jakoby to všechno v tom smyslu je chápáno jako atribut nesmrtelnosti. Jo? To, že člověk si pamatuje, kdo je, ví, co se kolem něj děje a je mu zachována kontinuální vzpomínka na tuto existenci, jo? Ze který právě přichází. To, že se toto všechno maže, samozřejmě bylo vždycky braný právě jako ta duchovní, takzvaná druhá smrt, jo? Proti který ty Egypťani se snažili vzdorovat. No a to, že na začátku Egypta znamenalo vítězství nad smrtí, zasvěcení do tajemství existence, na konci Egypta znamenalo naučit se magická zaříkávadla. Jo? Takže lidi, kteří umírali, místo toho, aby se zabývali ma'at, kořádem a nějakým druhem poctivosti, tak se učili zaříkávadla, kde jim bylo řečeno, budete před nějakým tribunálem těch bohů, musíte znát jejich jména, protože znát jméno boha znamenalo mít nad něm moc. On dokonce ten, koho se to týkalo, řekl, nebudete svědčit proti mně, že jsem lhal, kradl a zabíjel, protože znám vaše jména. Jo? To je zajímavý. Nápadně to připomíná pobyt v mafii. A potom se ještě obrací k nejvyššímu bohu a říká mu, ty konec konců seš tady rozhodující a tady na ty si klidně vykašli. Jejich, to, co si oni myslej, to vůbec není podstatný. Důležitý, jak se dohodneme spolu my. Je to zvláštní v tom, co říká Eliada, a mně to přijde, že to je teda memento pro dnešní dobu, že tam, kde na počátku kultury slovo spojené se srdcem znamená něco, co je schopno tvořit svět, tak na konci je to prostě magický pokleslý zaříkávání, kde ti lidé věří, že toto skutečně jim k něčemu je. My občas říkáme na tom představení, které hrajeme s Jardou, že je to samozřejmě hezký vybudovat si tady nějakou existenci. To jméno původně vlastně znamenalo vnitřní podstatu, že jo?
A ono se to, najednou se to proměňuje ve jmění a renomé. To je docela smutný, že jo? Trošku se tam může lecos vytratit. A samozřejmě taky to, že člověk se tady obklopí jako nějakým typem materiálních hodnot, ale potom přijde ten anděl smrti a ve chvíli, kdy s ním teda komunikujete, tak dospějete k tomu, že skutečně si na druhou stranu nemůžete vzít nic, jo? Ani notebook. Ani flešku, ani flašku. Nic prostě. Jo? A to je ten moment, kdy si člověk uvědomuje, jak to je teda s tím Rém a s tím Usirem. Jo? Kde jsou jejich vlastně příběhy a kde jsou ty moudrosti, které nám přinášejí a jestli skutečně z nich můžeme něco vydestilovat pro dnešní dobu. Protože jak jsem začal, tak skončím. Zdá se mi, že dnešní doba je mimořádně zajímavá tím, že ten chaos, do kterého nás vrhá, nás buď úplně zlikviduje, a pak si myslím, že není se o čem bavit. A nebo skutečně v nás vyvolá tak silnou vnitřní potřebu ponořit se do svého vlastního nitra, že tam tu integritu najdeme. Jo? Že ji tam skutečně najdeme a objevíme. A já to ukončím snem, který se mi jednou zdál, a celý život furt se mi vrací, protože mi přijde tak jako nesmírně silný. V tom snu jsem viděl nějakého muže a když jsem ho tak jako sledoval, tak jsem si říkal, ten člověk je absolutně normální, ale v tom nejlepším slova smyslu. Jako. Takový lidi moc jako v dnešní době nejsou úplně, takže jeden nepotkáte. Jo. Už tím mě zaujal. A on byl na mě nějak telepaticky naladěný a řekl, já si říkám, ten musí být jako plně osvícený. Jo. A on nějak se na mě najednou otočil a říkal, to je prima, to jsem rád, že si to poznal, tak to se teda spolu můžeme jako bavit. A já jsem říkal, můžeš mi vysvětlit, jak jsi dospěl k tomuhle tomu typu poznání? A on mi řekl, to je proto, protože mám kontinuální vědomí života po smrti a života, jakoby života, jo, který je považovaný za život. Znám obě strany této mince a mě nematou ty rozdíly. To se mi hodně vrací, tato jeho věta. Mě nematou ty rozdíly, protože já vím, že to je, že oba ty světy jsou jiný, ale zároveň, to je ta poselství Egypta, je mezi nima skrytá kontinuita. Neboť kam vaše vědomí odchází, když už si nemůžete jít v marketu koupit, co já vím co, něco. Kam odchází, když už není v tom těle? Jo, jestli věříte tomu, že zmizí úplně, jako, tak to je vaše věc, ale co když ne? A pak to vlastně nastává. A jestliže pro starověké kultury byl život přípravou na smrt, pak se domnívám, že není chybou toto poselství brát vážně. Protože možná jsou tady nějaký fyzicky nesmrtelný, ale já jich znám teda nesmírně málo. Zatím žádnýho. Každý, co jsem znal, tak tady běhal, pobíhal nějakou dobu a pak zase dopobíhal. Prostě, jo. A počítejte, že nás to čeká všechny. Jo. Jak říká Jarda Dušek, k tomu se vyhne jeden člověk za 2000 let. Jinak nás to čeká všechny. A proto je vlastně v tomto smyslu to poselství introvertní právě toto říká. To je základní poselství introvertního pohledu na svět. Rozhodně směřujeme ke smrti. Nepochybně. Zatímco extrovert říká, to nechci slyšet, to mě nezajímá. Jo? I v tom Egyptě byly takový momenty, carpe diem, jo? Užívej dne. Jo? Když to stojí za prd, tak užívej dne. Jo? Pochopitelně, i tam takový momenty byly. Ale introvertní stanovisko říká, nenechme se tím rozptylovat. Pracujeme na své cestě. A nenechme se svést k magickému zaříkání, neboť pravděpodobně je dost možné, že bohové skuteční na něj nereflektují. Pak se člověk dostává do animovaného světa.
s těmi zaříkáváními. Tak to je, snažil jsem se, jak říkám, udržet toho zajíce jednoho, i když to vím, že to úplně nebylo jednoduché, ale snad se mi podařilo aspoň tu jednu věc teda nějakým způsobem zdůraznit. Tak mě zajímá, co tam je z vašeho pohledu třeba buď doplnit, nebo je to nejasný. Od cherubínů přichází dotaz. Četl jsi zasvěcení? Zasvěcení. Jo, já jsem to četl, no, ale já jsem to nedočetl. To si netroufám říct. Přestal jsem ve chvíli, kdy začal mluvit o sexu jako o něčem opravdu odporném. Ale to bylo s těma zrzavýma chupatýma. Hele. Já mám podezření, že tohle je zrovna taková kniha, která, to musím teda, když už bych doporučoval knihu, která se věnuje Egyptu a je to teda literatura, tak bych doporučil toho Egyptěna Synovi. Jako ve smyslu teda blíže nějaký vnitřní realitě, protože, jak říkám, to zasvěcení, já, ať si každý čte, co chce, ale pro mě je to trochu moc červená knihovna. Trochu moc. Ani ten počátek tě nezaujal. Mě to chvíli jako zajímalo, ale pak se mi zdálo tam té patologie už fakt moc. No. Jako, protože mně jako přijde, že vlastně, když se člověk tím Egyptem skutečně zabývá, tak já si to potřebuji představovat jako reálně. Jo. A ne v tom smyslu, že jim tahali prostě kočáry, lvy. Mně to je i celkem jako jedno. Jo, za A o tom nejsou nikde jinde žádný doklady, ale to potom, já jsem s tolika lidma mluvil o tolika nesmírně zajímavých věcech, o tom, že vlastně ten sarkofág byl způsob, jakým se zažehává to světelné tělo, jo, že tam ten člověk se jako lehnul a vlastně tam potom do něj prali nějaký vesmírný energie a že teda buď umřel, anebo se stal tím nesmrtelným. Ale mě teda ty spekulace, nemůžu říct, že by mě ty spekulace nezajímaly, ale nenacházím pro ně oporu v té realitě. Jo. A když nenacházím oporu v realitě, tak potom si říkám, je to fajn, jo. Je to zajímavá představa. Ale pro mě to spadá do, trochu moc do jako romantiky a jak říkám, ty červený knihovny. Zasvěcení si myslím, že je spíš to, co, na co upozorňuje ten Eliade, skutečně to zasvěcení. Který v okamžiku, když vstupuješ do toho prostoru té smrti, tak ty jsi zasvěcen. Jo? A seš teda tím pádem i za tím světem, jako v tomhle smyslu. A ten svět máš jako za sebou. Jo? A takhle já rozumím zasvěcení. Ale on je to totiž přesně ten příběh. Takovej ten, já to občas říkám, když se bavím s lidma o regresních zážitcích, tolik Karlů čtvrtých, tolik jako Husů a Achnatonů a prostě Mojžíšů, jo, fakt... Kdyby opravdu jich bylo tolik, tak nevím teda, proč se za A, proč se rodí znovu a za B, proč mají takový problémy. Jo. Ale velmi málo kdy potkáte člověka, který řekne, no já jsem byl takový pučmidrát, takhle jsem tam někde prostě hrabal takový pole. Vždycky přišel takový chlap, takhle biče mě spráskal jako a pak zase odešel. A to byl můj život. Takových příběhů slyším velmi málo, ale Johanka z Arku, těch jsou mraky. A podle mě tenhle knížka je přesně o tom. Jo. Ve skutečnosti jsem vlastně jako božská bytost, která si zadala s oranžovou opicí prostě, a proto tady musím žít ty hnusný, odporný životy, ale mně to nějak přijde málo. No a termín zlatý věk znáš? Ano. Nevidíš tam žádnou souvislost? Hele, zkus si představit, a já si myslím, že to je pro nás daleko, daleko představitelnější, že teď jsme na hraně zlatého věku. Přesně v tuhle chvíli. Možná 100, 200, 300, nebo 400, nebo 500 let, já nevím. Bude odpadat jako stará struska toho nesmyslu, který jsme na sebe všichni nějak nabalili. A pak se vlastně, a tím se jako otvírá ten zlatý věk. Jo. On se otvírá většinou, aspoň takhle to vnímám já, ale je to pro mě nejsrozumitelnější,
když jsou ty 2000 let buď ve Vodnáři nebo ve Lvu. Jo. To je pro mě jako mnohem srozumitelnější a mnohem líp to chápu, než jako když se to příliš personifikuje a materializuje. Rozumíš? To, že jako někdo si zapřáhne Lvy za svůj kočár, už to mně přijde jako představa. Kdyby přišel člověk a řekl mi, měl jsem takový sen, jedu v kočáře a Lvy táhnou ten kočár. Táhnou ho proto, že já jsem prostě dokonale zasvěcený. A oni mě respektujou. Tak bych se optal, a proč nejdeš pěšky, ty vole? Jako, proč potřebuješ, aby tvůj kočár tahle Lvy? Jako, k čemu ti to je dobrý? Jako? A k čemu je to dobrý těm Lvům? Ten obraz symbolicky zajímavý, ale doslovně je ubohý. Je to podobný jako s tantrou. Ona je velmi zajímavá, jako ve smyslu nejvyšší duchovnosti. Jo, kdy ve starém Egyptě mluvili, ne, a ne ve starém Egyptě, v Tibetu, že jo, mluvili o tom, že muž tu ženu oplodní už jenom pohledem. A to je vlastně ten nejvyšší, to nejvyšší jakoby v tomto smyslu. Ale ve chvíli, kdy už nerozeznáš rozdíl mezi tantrou a nějakým prasečkářstvím, tak se ptám, jestli nemá pravdu Eliade, který říká, že to je pokleslá forma duchovnosti. A mně se zdá, že tohle je totéž. Ale já to nikomu, říkám, nikomu to nevymlouvám. No. Já nejsem příznivec jako tohohle typu literatury. Je pro mě daleko zajímavější Egyptian Sinovet, no. Se svojí lehkou povinná četba, to mě odradilo. Fakt jo. My jsme to ještě neměli jako povinnou četbu. Ale to je moc krásný. On to napsal, on má jednu knihu, kde píše o tom, jak tahle kniha vznikla. Myslím, že se jmenuje 4 západy slunce nebo něco takového. A říká, že on měl, ten autor, ten Valtari, měl vždycky 3 fáze. Jo. V první fázi těžce chlastal, v druhé fázi šel do blázince, v podstatě na detox, a ve třetí fázi napsal tu knihu. No, tak chlastal proto, aby od sebe zahnal ty inspirace. Když zjistil, že to nepomáhá, tak se šel vyčistit a potom to napsal. No. A tady tu knihu, on říká, že kolem něj furt běhali ty Egypťani a že hlavně ten Sinohed ho hodně obtěžoval a řekl mu, že jestli o mě nenapíšeš tu knihu, tak se zblázníš. Jo, a to třeba mě jako psychologa zajímá mnohem víc, jo, protože tomu věřím 100x víc. Jo, že chlap se někam naladil a pak si o tom teda něco nastudoval a potom to dal dohromady, protože on má ohromný dar. Když čteš tu jeho knihu, tak se dostáváš skutečně do toho světa. Jakoby najednou mu mnohem líp rozumíš. A do půlky, no. V té škole. No, tak to je, já jsem povinná literatura, to je hrozná věc. To je lepší si to přečíst, kdyby náhodou tě to pak fakt nějak zaujalo. Tak má k tomu ještě někdo něco? Buda, ten se hlásí pořád, ale ten se vlastně nehlásí. To už vím. Sfinze, v tom symbolu. To je přesně, no. Sfinga je nesmírně zajímavý symbol, který má taky archetypový charakter, protože reprezentuje takzvané 4 zvíře. To je archetyp, který je doložený jako velmi, velmi hluboko. A je vlastně je zajímavý tím, Sfinga se objevuje mimo jiný v mýtu o Oedipovi jako velmi zajímavý případ nedorozumění. Sfinga střeží město, který zároveň ochromuje, že jo, ty Tchéby zrovna. A Oedipus tam přichází a Sfinga mu klade otázku,
Co to je? Ráno to chodí po 4, odpoledne po 2 a večer po 3. A on odpovídá, je to člověk, sfinga mizí, zřítí se někam do propasti, cesta se otvírá, dálo by se říct, že jako je v pořádku, až na to, že Oidipus si bere za ženu svoji vlastní matku, když předtím zabil svý otce a v podstatě to, před čem chtěl uniknout, tak to přesně žije. Do doby ještě, než se navíc vlastně ukáže, že to město postihnul daleko horší mor, než který tam byl předtím. A Oidipus sám řekne, že ten, kdo je toho viníkem, tak toho on osobně potrestá. Že? Když se pak ukáže, že to je on sám, tak to obrátí proti sobě. A Jung někde říká, že tato otázka, že tu v Řecku znali všichni, byla dětská otázka. To si děti bavili ve škole. Kdo ráno chodí po 4 a večer a odpoledne po 2 a večer po 3. To nebyla otázka, která by reprezentovala to tajemství, tu skutečnou otázku, kterou klade Sfinga. No, ta skutečná otázka, tohle byl jenom klamavý manévr, jako upoutání pozornosti k nesmyslu, na kterou se ten člověk nechal chytit a proto nemohl projít a být skutečně iniciován, skutečně zasvěcen. Zatímco Sfinga skutečnou otázku, kterou klade, tak ta se týká podstaty lidské bytosti. Té podstaty lidské bytosti, protože se skládá z nějakých zvířecích elementů, který některý směřují k zemi a některý k nebi a potom je tam tvář člověka. Jo, to znamená, jako kdybych se já ptal, co, jako kam směřuje otázka Sfingy, tak směřuje k tomu za A, jaký vztah je mezi člověkem a zvířetem, co v člověku a v lidských pudech je temný a směřuje to jaksi k zemi a pod zem a co tomu člověku může dát křídla, jo, čemu vlastně má sloužit a co slouží jemu a co je to lidství, co je ta podstata toho lidství. Jo, bývá takhle znázorňovaný dost často i Kristus, jo, který má vlastně ty tři zvířata a čtvrté je nějaký buď anděl, archanděl, anebo Kristus. Jo, kdy se takhle jako to čtyř zvíře je vlastně v tomhletom smyslu jako jeden z nejzajímavějších kvaternických symbolů, jo, kdy se čtyři prvky vlastně spojují v jedno. Jak říká někde Jungu, kvaternita je první způsob, jak vyjádřit úplnost. Jak vyjádřit úplnost té bytosti. Takže já se domnívám, že to je to, co ta Sfinga reprezentuje. Člověk povstal ze zvířete, ale není zvířetem. Takhle to vnímám já. Ale tohleto nedorozumění je zajímavý, že jo? Takhle se znázorňuje i cherubín. To máme ve znaku. Marše umluvy, jsou tam ty čtyři zvířata, nebo čtyři bytosti. Ano. Tři většinou jsou zvířecí a jedna je lidská. Jung to označuje jako čtyř zvíře. Mm-hmm. Takže ten anděl je taky zvíře. Tak když už si na sebe vezme tělo, tak mu nic jeho nezbývá. To už je ho prostě propojený s tím vším. To je právě vlastně, že jo, když člověk o tomhle uvažuje ještě dál, tak mě vždycky k tomu naskočí taky jeden sen, který tady nebudu celý jako vyprávět, ale jeho smysl byl v tom, že tam bylo řečeno, že pro člověka není přirozený, aby ulpěl na formě, protože forma je sen zvířete. Zvíře v tomhletom smyslu je v člověku to, co ho nese ve fyzickém těle, ale zároveň to je určitá forma. Jo, proto třeba Egypťani měli jako bohy zvířata. Protože pro ně člověk byl v tomto smyslu krajně podezřelej, protože jako prochází vývojem. A každý je jiný. Vypadají stejně, ale pak zjistíte, že jsou jiný. Jako. S nima víc mluvíte. Jo. Teď radši mám ty
se jim říká děvkař romantik, že jo. Ten chce, aby ta žena vypadala stejně. A zapomíná na to, že ona vypadá stejně, ale má jinou povahu. A na to naráží, že jo, vlastně. No a podobně je to i v tomhletom smyslu. Proto Egypťani měli nesmírný respekt ke zvířatům, protože věděli, že lev je prostě lev. Jo, pak, když budete mít doma lva, tak taky třeba zjistíte, že ten váš má trochu jinou povahu než tamten, pokud to vůbec nějak zjistíte. Ale oni říkají, že lev je lev a hotovo. Jo, ale člověk ne. Člověk je proměnlivý a dynamický a proto pro ně právě ta nehybnost, jo, to jakýsi statický bytí, kdy se jenom obnovuje ten kus, ale ten druh zůstává stejný, tak to pro ně je jako vrchol tady toho. Jo? A proto vlastně se říká, že forma je sen zvířete. Lev je lev, netopír je netopír, kočka je kočka. A myš je myš. Jo? Ta forma je vlastně v tomto smyslu téměř nehybná. Zatímco tam je řečeno, proto je tam ta lidská tvář, protože je upozorněno a sděleno. Pro člověka není přirozený, aby ulpíval ve světě forem. Aby se nechal spoutávat světem forem. Když ho formy spoutávají, je to to zvíře v něm, který s tou formou rezonuje. Jo? To lidský, to, co je skutečně lidský v nás, to, co spojuje nás s tím duchem, to nelpí na ničem. To si v klidu pluje prostorem bez nějakého jakýhokoliv lpění. Ale to zvíře v nás, proto říká, že Marie Louis von Franz, zvíře Evropana je spíše nemocné. Zvíře Indiána, jako tam jsou spojovaný tím, že se navzájem krotí. Jo, že ta síla je navzájem spojovaná nějakou láskou a srozuměností. Ale zvíře Evropana bývá většinou nemocný. A proto vlastně je tohleto upozornění. Jo, na to, že tam je ten lidský element, kdy jsme neseni pudem, ale ten pud by nás vlastně neměl ovládat. My bychom měli si plout, kam se nám zrovna teda chce momentálně. Což si myslím, že za chvíli bude mistrovství světa hokej. Okay. Tak jinak je teda všechno úplně jasný, tak to ani nevíte, jako mám radost. Já jsem si říkal takový nejjednoduchý téma. Spíš naopak. Ne, ono, víte co, já třeba, když o tom přemýšlím čistě prakticky, tak si říkám, že Egypt je fantastický příklad právě té síly introverze, ale i určitý dvojsečnosti té introverze, která může vést vlastně až k těm schizofrenním stavům, kdy ten ponor, pokud není vlastně propojený s nějakým skutečným poznáním, tak je jako nebezpečný. Jo? Konec konců proto Egypt taky jako svým způsobem nepřetrval. Jo? Protože ta uzavřenost byla příliš velká. Pokud tam došlo k nějaké otevřenosti, tak vlivem zvenku, jo, vlastně buď teda tou občanskou válkou, anebo potom tou invazí zvenku, ale v každém případě je to podobné, zkuste to sledovat, jako když takhle někde, já to miluju. Když jsem byl v té fázi, že jsem nechápal, proč lidi říkají ty věci, které říkají, tak jsem se té debaty neúčastnil. Jo, seděli jsme u stolu, oni tam něco říkali, já jsem to chvíli poslouchal, pak jsem se naladil na větrák. Jeho sdělení se mi zdálo jako nejzajímavější. Ale zvláštní je, že to není jako situace, která by ty spolubesedníky uklidňovala. Protože oni mluví o něčem důležitým přece. Například o mistrovství světa. A tady nějaký prostě trotl se neúčastní rozhovoru, duchem je zdá se nepřítomen. A jenom jeden takový vnímavější kamarád mi říkal, ty jsi napojený na ten větrák. Říkám, poslouchej taky, to je úžasný rozhovor. Jako je tak. Ale ty druhý lidi, vlastně většinou potom jsou jako neklidný a začnou do toho člověka šťouchat, že jo, říkat
haló, jako jsi tady přítomný, jo? Stejně jako ten Egypt, jo? Jako jen tak se do sebe uzavřít a kontemplovat vlastně není tak úplně snadný ve světě, který ještě ke všemu řeší jiný otázky. Například mocenský, jo? A nebo nějaký ekonomický, a nebo duchovní. Ve smyslu můj Bůh je určitě lepší než ten tvůj, jo? Jo? A teď tam najednou přijdou, vtrhnou, narušej, jo? A to nemluvím ani o tom, že z druhé strany je tady totiž, já vím, že to asi se nedá moc jako dobře vysvětlit, ale já si to představuju tak, že kdyby ta kontemplace toho Egypta zůstala čistá, v té čisté rovině, tak by tyhle věci se nestaly. Jo? Protože to propojení s tím duchem by zabránilo té korupci, anebo té nějaký, jaksi těm negativním vlivům. No, psychopatologické, ke kterým tam ale docházelo. A proto ten život hledá to vyvážení, hledá tu rovnováhu. A vrhne tam ty nepřátelé, kteří to tam začnou rozbíjet. Teď tyhle ty si řeknou, to je vlastně podobné to, co říká někde Jung, jo? Introvert, když zjistí, že je v úzkých, tak dost často, místo toho, aby se prostě otevřel, tak sám ze sebe se snaží udělat instituci. Jo? A nejlepší, když se opevní v nějaký pravdě, založí školu a potom teda donutí ty ostatní, ať furt opakují tu pravdu. A to je ta škola. A to je vlastně to podlehnutí té moci. Že jo? A to je vlastně svým způsobem jako velmi komplikovaný. A na tom příkladu Egypta je to velmi zajímavý vidět. Jo? Protože myslím si, že všechno je Egyptu vzdálenější, než to, aby byl imperiální. Myslím, v tom původním čistým smyslu. A přesto se to stalo. Jo, přesto k tomu byli jaksi dotlačený a přesto to, co na začátku byla síla slova, tak na konci je zaříkávání. A puste si, a zkuste si to porovnat s křesťanstvím, který říká, že Bůh svět tvoří slovem a pak si puste zprávy. A uvidíte, jako v čem je to teda inspirace pro nás. Veliká inspirace. Protože to pořád vlastně odvádí jaksi tu pozornost od toho, co jediný dává ten smysl, že jo? Od toho být tím, kým jsem. A jakmile jsem nucen k tomu, aby to tak nebylo, anebo jakmile to, že jsem tím, kým jsem, je vlastně problém ve světě, abych vůbec přežil. Jo? Abych se nějakým způsobem ekonomicky tady z toho jako nepomát. Tak samozřejmě to není svět, který by přál vývoji, že jo? A nebo mu přeje, ale v negativním slova smyslu. To říkám někdy klientům, jo? Když si stěžují, že manželka je na ně zlá, tak já jim říkám, ale to je skvělý, buďte šťastný. Určitě jí nejste ukradený. Jo, prostě. A se zvláštním negativním způsobem povzbuzuje váš vývoj. No, jasně, že si člověk vždycky řekne, ale tak, kdyby nám nebyla hodná, tak myslíte, že bych se nevyvíjel. No, vidíte. Ani nevíte, jak jsem rád za tuhle vaši reakci. Ještě před chvílí to mohlo vypadat jako planá hypotéza. Otázka je, jestli se nezavíjí. Nezavíjí? Co zavíjí, nezavíjí? Jestli místo vývoje nedokází závoje. Závoje. Tomu rozumím, ale jako to je každýho věc. V tom ten Egypt nakonec, že jo, taky vlastně, to je ta otázka, jo. Nějaká síla vlastně zmizí z toho světa, jakoby. A to jsem říkal na začátku, zmizela nebo nezmizela? Pro mě nezmizela. A pro mnoho jiných lidí taky ne. Jo, Egypt je pořád vlastně otevřenou otázkou a asi bychom se tam nehrávali v tom písku tak jako fascinovaně, kdyby tam něco skrytého nebylo. Zrovna ten Vláďa Kafka tady zmíněný vyprávěl, že tam se probudil v nějaký pyramidě nebo kde byl někde, že jo, v nějakém sklepení. A tam k němu najednou začal promluvovat nějaký duch, nebo hlas, nebo co, bytost, ženská, myslím, že byla, říkal. A tam mu řekla, vzpomeň si na svůj slib. A to člověk bere vážně, protože to znamená,
minimálně duševně, to je velmi přesvědčivá věc, když tohle člověk zažije. Takže ta síla je přítomná. Jo. Já jsem si taky říkal, když se tady pálili, když transoceánský lodě topili mumiema, že by mě velmi zajímalo, jako kdyby to člověk uměl uvidět v těch souvislostech, jako, co to vlastně znamená a co to jako vyvolává. Jo. A je to zvláštní druh bohorovnosti. Takže jako z určitýho pohledu bych řekl, že jako vše, co tady bylo, tady pořád zůstává. Akorát je to třeba v prostoru, který není tak snadno postřehnutelný. A asi proto jako dává smysl o tom uvažovat, protože jako vidím, a když s lidma mluvím, tak vidím, že leckoho zajímá ten Egypt, i když ne každý mu rozumí. Jo. A myslím si, že to ani nejde úplně. Já jsem to jen načrtnul jenom jednu věc, ale říkal jsem, snažil jsem se to udržet jenom na té jedné úrovni. No. Jak ten život a ta smrt spolu vlastně souvisí z tohohle pohledu. Jo. Jak ten Re s tím Usirem tvoří zvláštní tajuplnou identitu. Tak jo, přátelé, já nevím, asi jsme teda téma nějakým způsobem ošetřili. Bohužel neznám žádný vtip o Egyptě. No, není podobný případ o Egyptu vlastně třeba s tím Japonském? Není to takový, jak taky to vlastně izolovaný? Jestli to není taky jako, nějaká, jako by, vlastně taky, že to bylo ano, ano. Já myslím, že těchto případů najdeme mnoho. Já jsem právě jmenoval ten Tibet. Myslím si, že jako velmi mnoho kultur, které jsou tímhle způsobem vlastně uzavřený, jsou nakonec násilně otevřený zvenku. Vlastně. Ano, ale je možná, že to je škoda. No? A kdyby, já totiž, víte co, když to řeknu hodně zjednodušeně, pokud někdo cítí v sobě, že je introvert, a velmi často se říká introvert rovná se uzavřený člověk. Jo. A já si myslím, že prakticky vzato to není jako nevyhnutelný. Introvert může být klidně úplně otevřený, ale potřebuje propojit nějakým způsobem tu extrovertní část. Jinak se mu to stane zvenku formou nějaký invaze. Jo, pak se mu tam objeví ta manželka nebo někdo jiný, prostě, nebo dítě nejlepší, že, který s ním začne prostě cloumat. Zatímco když to udělá sám, každý krok, který člověk udělá sám, nemusí ponechávat osudu a vnějším jaksi okolnostem. A v tom se mně to zdá být nesmírně jako zajímavý. A když si člověk, říkám, extroverti to asi tolik zajímat nebude, ale když je někdo víc introvertní, tak ten případ Egypta je vlastně nápadně zajímavý. A i nejenom, jak jste říkal, jo, je to Japonsko, navíc u Japonska je až jako neuvěřitelný, ale ono, neříkám, že se to neděje Egyptu, že jo. Když ta fascinace pokleslou americkou nesmyslnou kulturou, jo, v Japonsku prostě na Štědrý den si objednávají místa v McDonaldu. Štědrovečerní večeře, japonská, je prostě McDonald. Jo. Celý rok se na to těší a půl roku dopředu mají rezervované místo. A fakt je korona, ten hamburger, tam to prostě sežerou. Tak ono vůbec štědrovečerní v Japonsku, to už je taky... Já to chápu, jo. Nemusíme mluvit o štědrý večeru, ale o slunovratu, že jo. Jako to je... Ale o tom je hezký film, ty jsi se viděl Mlčení. Mm-mm. A to si půst, to je skvělý. To je vlastně o... jak se to jmenuje? Konvertizaci. Ke křesťanství? To jsem viděl, takový to brutální. No, jako... Já viděl něco, kde teda se s nima fakt nemazali, s těma křesťanama, jako. Ani trochu. A on tam pak konvertuje, že jo, a kouští to s tím, jak ho upálej. Tak to ne, tak to jsem neviděl. Mlčení. A to byl ten zájete z japonského ostrovu, ne? Tam se s něma celkem jakože. Já viděl něco, kde dva mniši... No, to je ono.
přijeli do Japonska a v těch vesnicích toužili po slově páně. No, no, no. Tak to je ono, tak to, to bylo hustý. Ale máš pravdu, bylo tam něco pak takového strašného na konci. Jsem úplně, taky jsem to vytěsnil. Ale přátelé, já už vím, jak to uzavřeme. Já už vím, jak to uzavřeme. Protože mě to teďka připomnělo, že ten Egypt má úplně stejný problém, jak to Japonsko. A svým způsobem, jak to říká v tom Tibetu, že jo. Myslíš ten atom. Jak jim vzali to ticho. Jak jim vzali ticho. Ne, to... Mě vyprávěl právě Jarda Dušek, že krátce po převratu jeli do Káhiry divadelní festival. Těšili se na pyramidy a na tyhle věci. Netušili, že starověký Egypt a současný stav je opravdu jako nebe a dudy. A tak tam přijeli do nějakého hotelu, tam byl nějaký prostě Aladin a ten byl jejich průvodce, delegát. Já se tady o vás budu starat. Měl nádherný krokodýlí boty, takový bílý kvádro, byl prostě perfektně jako vystylovaný. A pak se děly různý věci, kdy například furt se divili, proč když si kupují balenou vodu, tak proč mají všichni sračku. Až zjistili, že vždycky přichází k ním ten číšník a takhle předstírá, že otvírá tu lahev, přičemž se neozývá ten zvuk, který by se měl ozvat. A když jednou se ukázalo, že v té lahvi je takhle dlouhý vlas, tak si jako stěžovali tady tomuhle Aladinovi. A vždycky, když mu volali, tak Aladin měl stereotypní formuly What's happened, sir? What's happened? Už jako věděl, že nevolají jenom tak, aby se zeptali, jak se mu daří. Takže z lahví to nějak pak řešili tím, že si tam nosili jako svoji tu vodu. Pak zjistili, že ty lahve stejně dávají jako k jiným stolům, že prostě, že to je úplně jedno. Pak se jim tam staly různé věci a jedna z nejzajímavějších spočívala v tom, že jeli na zkoušku toho divadelního představení a ta zkouška byla, byla to světelná zkouška a byla naplánovaná na 2 hodiny odpoledne. A nám přijeli prostě, no, něco jako zkoušeli. Prý tam byl ještě Petr Nikl, který zapomněl, že je na, jako, že je na polokouli, kde slunce chodí jinak a připravil si tam nějaký divadlo, takový to svoje alchymistický, který bylo postavený na tom, že v určitý moment se to slunce takhle při tom západu do toho jako opře. Akorát, že slunce zapadlo na druhé straně. Ve skutečnosti se nestalo vůbec nic. Jako. No a když teda potom hráli to představení, tak teda nějak dohráli a tenhle ten Aladin jim řekl, bude tam na vás čekat autobus. A ten vás odveze zase zpátky do toho hotelu. Tak koukali, kde je autobus. Autobus tam nebyl, tak volali Aladinovi, what's happened, sir? Autobus tady není, to je divný. Tak pár telefonátů, pak zase zpátky. Ne, autobus tady fakt není. Tak jeďte taxíkem a my vám taxíka proplatíme. Dobře, vzali si taxíka, druhý den jdou za Aladinem, what's happened, sir, tady jsou ty účtenky. Aladin řekl, nedostanete žádný peníze, protože ten autobus tam byl. A oni říkají, ten autobus tam prostě nebyl. Aladin říká, řidič mi řekl, že tam byl. Tím skončila debata a postupně samozřejmě narůstala určitá averze, že jo, vůči Aladinovi a jeho jako, způsobu jednání. No a pak byl závěrečný raut, který byl v hlavní hale toho hotelu. A Viktor, náš technik, který jako hodně dbá na určitou, řekl bych, jako akorátnost, zejména co se týče právě technických věcí, tak šel na záchod. Vrátil se a říká Jardovi, tyhle, pojď se se mnou podívat na ten hajzel. To není možné prostě. Jo. Teď tam přišli a tam 2 cm jako těch chcanek takhle po té podlaze se jako válelo. Jo. A Viktor řekl, tohle už přestává všechno prostě, okamžitě volej Aladina, jako Aladina. Zavolali Aladinovi, what's happened, sir, jako, ne, to pozor, tak to ještě bylo tak, přijďte hned na záchod, jako jo. Tak on přišel prý na záchod v těch krokodýlích botech, si stoupil do těch chcanek a řekl, what's happened, sir. A Viktor řekl,
pojď, protože to nemá. Tohle fakt nemá cenu. Tady je fakt zbytečný usilovat nějaký kontakt, jako prostě tady. Tady skutečně jsou hodnoty fakt jiné. Takže takhle daleko se dostal Egypt. No. Už není ani zaříkávání. Tak jo, přátelé, tak přeju, ať se všem daří a typu, že vyhrajeme 3-2.